Já si kopl kugu, akorát mu tam se urvalo tady tohle stovíčko. Nebo se mu teda ztratilo, nevím. Ale požádám, jestli mu neudělal nějaký druhý. Takhle vypadá originál. A takhle šel postupně vývoj. První testovací kus, druhý. No, to se mi pohlo prostě špatný. Třetí, což bylo lepší, akorát prostě tady ještě byla ta packa špatně. Čtvrtý, ten už byl lepší. A finální vypadá takto. Jo, sedí to tam, tady akorát stačí narvat dva osmičku drát nebo dva osmičku vrták nebo něco cokoliv a bude to tam pěkně sedět. je to taky lesklý, jsem se to pokusil opálit ohněm, jakože vyleštit. No. A jo, celkem se to povedlo. Drží to, je to 100% výplň. Takhle budu mít jenom nějaký kus drátu, 2,8 a tam teď momentálně 2,5, kupče 2,8 nemám. A jinak to funguje úplně tak, jak skoro jak originál vezmu a cvaknu. a cvaknu. Drží to tam, dokonce je to těsnější a originál, takže by to nemělo vytíkat. Jo, to se asi časem zase ušoupe, ale není problém to vytisknout znova, že jo.